Jsme sociální služba a nízkoprahové zařízení pro děti a mládež NZDM v Kostce. Působíme v Českých Budějovicích na sídlišti Maj a Vltava. Jsme tu pro děti a mladé ve věku od 6 do 26 let, pro ty, kteří zažívají nějakou nepříznivou sociální situaci. Cílem naší sociální služby je, aby klient uměl navazovat zdravé sociální vztahy, aby uměl pečovat o své zdraví a aby se uměl připravovat na svoji budoucnost. Aby se uměl chovat adekvátně situacím okolo sebe a svému věku a aby uměl bezpečně trávit svůj volný čas. Naše služba je anonymní, bezplatná, dobrovolná a klientům poskytujeme bezpečné prostředí. Nejčastější témata, které s našimi dětmi řešíme, bývají rodina, vztahy mezi vrstevníky, mezi partnery. Důležitým tématem je škola, kde jim nejen pomáháme s úkoly, ale pomáháme jim i při výběru budoucího povolání. Dále se věnujeme hledání práce, brigády a nebojíme se s nimi mluvit i o rizikovém chování.